Ahoj všem, hezký večer vám přeji. Chtěla jsem vám ještě něco říct o Black Friday akci, která teďka vlastně bude trvat 27.11. A chci vám jenom říct, že kdybyste někdo něco chtěl ještě objednat, určitě mi pište. Pište mi do zpráv, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak samozřejmě vám můžu k tomu cokoliv naposílat. Já vám ještě ty produkty znova představím, protože jsou úplně úžasné a ještě tady nikdy nebyly v takové akci a za takovou super cenu. Co chci jakoby nejdřív představit, protože to je prostě úžasná technologie, mnoha z vás už zná. Je to galvanizovaná pleť. Jsou tam další 4 nástavce, které řeší nejenom obličej, ale i vlasovou část, takže můžete si podpořit do budoucna i růst vlasových cibulek, pokud si potom k tomu dokoupíte i sérum na vlasy. Samozřejmě v té akci je galvanika se všemi těmi 4 nástavci a jsou tam i tyhle gely, bílý i modrý, předošetřující i ošetřující, a který vlastně řeší tonizační i čistící jakoby fázi, pak tam je fáze liftingová, dále je tam i fáze, která řeší kontury, lehké linky nebo vrásky na pleti, takže určitě se dá taky řešit, pak i samozřejmě na tělo je tam nástavec, který řeší spíše dekolt, krk, ale klidně můžeme si zagalvanizovat i bříško, když máme třeba strie nebo ceulitidu. Určitě můžete jenom potom tam samozřejmě zvolit vhodný gel, jmenuje se Body Shaping, klidně mi potom napište, dá se to cokoliv vlastně k tomu doobjednat. Ale v té akci, samozřejmě, jak jsem říkala, jsou tady tahle galvanika, tady s těmito nástavci všemi, plus tady tyhle gely. Jo, takže to je úplně výjimečná akce. Co chci říct, určitě, pokud budete chtít objednávat a máte svůj účet, tak určitě tam buďte včas, protože to začíná sice 27. Říká se, že než se to vyprodá 24 hodin, ale není to pravda. Z minulých roků prostě vím, že se to během pár minut vyprodá. Takže pokud chcete objednávat, tak i hned v 8 hodin buďte na svém účtu, pokud máte. Pokud ne a chcete zařídit, tak mě určitě kontaktujte. A ti, co chcou objednat a chcete to, abych to udělala já, tak samozřejmě to udělám pro vás. Budu tady včas v 8 hodin objednávat a cokoliv, co budete chtít, tak určitě mě kontaktujte. Už mám napsaný seznam, takže já to určitě musím stihnout pro vás, abych vám to potom mohla samozřejmě předat. Co je další úžasný produkt, který taky doporučuji, je T-Green. Hodně je známý tím, že řeší třeba hubnutí. A to je takový ten další efekt, ale jinak co to umí, je super, že třeba hodně stimuluje růst vlasových cibulek. Je to vhodné používat, když třeba fakt vám padají vlasy, nebo chcete podpořit ten růst, chcete mít pevné, zdravé ty vlasy, tak určitě doporučuji. Hodně se to bere vlastně i u kadeřnic, takže je to úplně super. Zároveň to je super i na pleť, protože to čistí, když má někdo akné. I to tvoří kolagen, takže nám to zpevňuje tu pokožku, protože víme, že věkem nám povadá. Dále řeší, posiluje nám imunitu, čistí nám střeva. Zároveň řeší to i nafouklé bříško, takže může se stát, že samozřejmě u tady toho i hodně můžete zhubnout, protože pokud u toho budete i cvičit, tak tam to podporuje to spalování a zrychluje to metabolismus. Jo? Takže určitě všem doporučuji, tohle je prostě úplně úžasné. Je to i super dárek na Vánoce, protože za fantastickou cenu. Další produkt je tento lesk, jmenuje se Smile Pop. Je výborný, že tam má takové modré mikrokrystalky a když se nanáší na rty, já vám to klidně ukážu. Nevím, jestli vidíte. Tak on udělá takový modrý odlesk, tím pádem nám opticky vybělí zuby o jeden odstín. Ideální zase klidně na Vánoce můžete řešit, dobré i k pastě, protože krásně to voní po vanilce a mátě. A zároveň nám to hydratuje a vyživuje rty. Co dalšího, tak tady máme ještě v akci Remover, je to odličovač dvoufázový, je dobrý vlastně na odličení očí a zároveň i kdo má Power Lips, naše rtěnky, tak určitě víte, že dobře drží. A jediným, čím to vlastně dokážete smít, tak určitě tady tímhle dvoufázovým odličovačem, takže určitě ho taky doporučuju. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, měli byste ještě nějaké informace, tak mě určitě kontaktujte. Já vám napíšu veškeré info o těch produktech a pokud byste to samozřejmě chtěli objednat a vy byste věděli, že už to nestíháte v ten den, tak mě taky kontaktujte, budu ráda. A jinak přeji samozřejmě hezký sváteční den a mějte se hezky. Ahoj.